tenhle tábor jsem se fakt těšil. Od začátku jsem doufal, že se tady potkám se spoustou nových a zajímavých lidí. Lidi jsou tu zajímaví, jenom kdybych nebyl takovej loser. Bylo mi jasný, že se tady naučím spoustu nových věcí. Diskotéka na táboře. Těžko najdete něco horšího pro outsidera. Hážu svoje kreace, ale těžce se nechytám. Dívka mého srdce o mě nezavadí ani pohledem. Stupeň trapasu někde na 9,9. Snažím se mezi něco nejrychleji zapadnout. To mělo být v pořádku. Nejspíš jenom tlak a únava. Jenom ta teplota je nějak moc vysoká. Hej, tak co? Už je to v pohodě? Jo, jen je to strašně dusno. Tu chvíli mi bylo jasný, že ten meteor mě na dobro změnil. A pak, že romantickým slabochům odzvonil. Prožíval jsem ty nejkrásnější chvíle svého života. Jenže jsem nebyl sám, kdo nově nabyl super schopnosti. Když jsem přišel o své superschopnosti, něco nového jsem získal.